Sadím se s tebou, že takhle vypadá tvůj život. Ráno staneš do školy v 6 hodin, jdeš na záchod, tam si scrolluješ na TikToku, na Instagramu, jdeš do školy, tam si to nějak odsedíš, nudíš se, přijdeš domů večer, najíš se, zase scrolluješ na TikToku, na Instagramu a jdeš spát. Takhle žiješ svůj život. Absolutně tě to nebaví, nic tě nenaplňuje a jenom tím životem tak jakoby proplouváš. Tady to video ti pomůže uvědomit si, kde je ta chyba, aby si mohl žít naplňující život. A že se budeš, kámo, těšit z těch maličkostí, které tady ten život dokáže ti dát. Takže koukej dál. Takže jsem, kámo, četl knížku Influence. A tam jsem se dočetl takovou zajímavou věc. Je to takový psychologický paradox nebo fenomén, kdy když třeba někomu chceš něco prodat a třeba ta věc je drahá, tak tomu člověku ukážeš nějakou věc, která je ještě dražší než ta základní věc, kterou si mu chtěl prodat. A tvůj mozek, nebo mozek toho týpka, kterým to ukazuješ, funguje tak, nebo lidský mozek funguje tak, že neustále porovnává věci s jinýma věcma. Snažil jsem se přijít na to, jak to funguje. A napadlo mě, že by to mohlo mít nějakou spojitost s dopaminem. No a pak mi to seplo v hlavě. Takhle přesně funguje tvůj život, ale i můj život. Kdy jsou to takový cykly, kámo, mám, jo? Kdy třeba týden jsem v tom dopamin detoxu, kdy nejsem na mobilu tolik, čtu si nějaký knížky, medituju, chodím do přírody a jsem prostě jak žiju jak kdyby jako old school life, kdy nemám žádnou stimulaci a užívám si tady tu realitu. Chápeš, mám prostě radost z maličkostí. Když třeba uvidím nějaký dobrý strom a mám z toho prostě radost na procházce. Ale pak jsou, kámo, časy, kdy spadnu třeba do nějakého scrollování na YouTube Shorts nebo na Instagramu a přestimuluju si svůj mozek. Tady ty maličkosti, třeba nějaký strom nebo nějaký vole pták venku, mě absolutně neovlivní, protože mám přestimulovaný mozek. A hlavně ho mám znecitlivělej. Protože jsem si vyplavoval až moc dopaminu a můj mozek nemá tolik nějakého rezervního dopaminu, nebo nevím, jak to chceš nazývat. Prostě mám znecitlivý mozek na ty obyčejné věci, které mají menší výplav dopaminu, než ta věc, třeba ten třeba ty YouTube Shorts nebo Instagram. Chápeme se? Pokud to nechápeš, tak poslouchej. Dám ti příklad. Řekni si, že je třeba krásný středeční den, ty přijdeš ze školy domů a zjistíš, že tam prostě nikdo není. Tak tvůj, kámo, opičí mozek si vymyslí, že by si mohl zapnout porno a vyhonit si pele. Ale tvůj mozek, kámo, vzdoruje, protože se dozvěděl, že to není prostě dobrý to porno, že by si neměl honit a chceš přestávat. Ale prostě tvůj mozek tě přemluví a vyhoní si pele. Zase ztratíš, kámo, 30 minut tím, že hledáš nějaký to správný video. No, vyhoní si, vyplaví si ten dopamin, hodně dopaminu, protože, kámo, porno a masturbace ti vyplaví stejně dopaminu jako třeba kokain. A máš ten dopamin třeba tady, kámo, vyplavený. Chápeš, ten pík nebo ten výplav. Ta hladina je takhle postavená. A ty si řekneš, že by si mohl, kámo, dojít na procházku a prostě udělat něco dobrýho pro sebe. Víš co, jít si třeba zaběhat. A jdeš ven a vidíš nějaký strom. Třeba svítí sluníčko, je prostě krásně. A normálně se cítíš dobře. Máš z toho prostě radost. Ale jelikož si teď vyplavil ten dopamin. A ten limit je nastavený takhle, nebo ten výplav. Ten pík máš tady. A tvůj mozek to porovná třeba s výplavem tohodle. Ten zdravý dopamin z toho nějakého krásného sluníčka nebo z nějakého výhledu. Třeba tohodle, kámo. Tak tvůj mozek je znecitlivělej. A tady to necítíš. Jakoby tě to neuspokojuje. Ta maličkost. Ty si prostě znecitlivuješ svůj mozek tím, že neustále hledáš ten levný dopamin. Tohle to jsem, kámo, zažil asi před týdnem, minulý týden, protože jsem byl na brigádě, kde rozvážím sushi, kámo, a seděl jsem tam a neměl jsem co dělat. Video jsem sestříhal, číst, kámo, se mi tam nechtělo, protože tam neustále hraje hudba a nedokážu se soustředit. Tak mě prostě nalákali mě YouTube Shorts, scrolloval jsem tam 10 minut, 20 minut, 30, 50, vole, hodinu a dopadlo to tak, že jsem tam scrolloval třeba 2 hodiny dohromady na té směně. A ta poslední hodina, kámo, prostě byl čistý odpad, bolela mě z toho hlava, byl jsem znechucený, ale byl jsem tak mrtvej mentálně, že jsem scrolloval dál a dál a dál. A třeba jsem něco viděl, kámo, a za 10 vteřin jsem to zapomněl. To se ti asi někdy stalo. No a jak si asi myslíš, že jsem se cítil? Druhý den. Po tady tom výplavu dopaminu, kdy jsem prostě úplně vyplácal ty rezervy těch dopaminových bodů. Na hovno. Nechtěl jsem mi vstát, nic mě nebavilo a prostě jsem se měl na píču. A je smutný, že takhle, kámo, žije třeba 90% lidí každý den. A nedokážu si představit, že ten život, ten obyčejný život, je může naplňovat a bavit.
Možná jsi slyšel spojení slov dopaminový detox, ale existuje kamo mnohem účinnější technika. Ty z toho dopaminového detoxu musíš udělat svůj životní styl. Lifestyle. Je to kurva těžký, taky kámo se mi to nedaří, pořád, ale o tom to je. Ty si musíš prostě v hlavě přenastavit, že Instagram, TikTok, YouTube, debilní videa na YouTube, třeba kámo moje videa jsou skvělý, na to koukej, víš co? Nebo nějaký videohry, porno, nezdravý jídlo. Prostě ty moderní věci, které mají za úkol vyplavit co nejvíc dopaminu. A mimochodem, kámo, možná nějaký elity nebo nějaký lidi nad náma, prostě co to tady řídějí, vymysleli tady ty věci a pořád je zlepšujou, aby prostě víc a víc znecitlivili tvůj mozek, aby si neužíval tady tu realitu, aby si nebyl vnímavý. Ale to je taková konspirační teorie. Strašně moc lidí si myslí, že seberozvoj nebo ten self-improvement je o nějakých výzvách, kdy prostě ze dne na den úplně změníš svoje chování. Ale zpátky spadneš do těch starých návyků. A ten progres nebude tak velký, jako kdyby si postupně prostě posouval ty hranice. Kdy prostě postupně se budeš zbavovat těch závislostí na tom levném dopaminu. Takže mám pro tebe úkol, který musí splnit, aby tady to video mělo smysl. Vem si papír a tušku a vypíš si ty levné dopaminové aktivity, které děláš, kterýma ztrácíš čas, kterýma si prostě degeneruješ mozek a pak tě nebaví ty obyčejné věci. Takže si třeba vezmeme ten Instagram. Trávíš na Instagramu průměrně hodinu denně. Tak si prostě nastavíš ten časovač na mobilu na nějakých třeba 50 minut. Po týdnu to dáš na 40 minut, další týden na 30 minut, nebo můžeš prostě rychleji, skápeme se to sundávat, ty minuty. Ale ten příklad značí to, že musíš postupně. Postupně prostě měnit svoji identitu. Nejde to ze dne na den. Že si prostě řekne, že teď budeš týden držet dopaminový detox, pátý den to se neporušíš a pak zpátky spadneš do těch kolejí. To prostě nechceme. Ty musíš postupně. Hlavně si prostě musíš přenastavit a uvědomit si, že ty sociální sítě, videohry, porno, ti ničí život. Takže tak, kámo, to je všechno. Já jsem Pavel. Hlavní point bylo, že musíš postupně měnit svou identitu a postavit nějaký základy. Takže čus. Jezdí tady vlaky.